Co? Konečně máme 1000 odběratelů. Čau, Libore, co tady děláš? Hej, konečně jsme dosáhli hranice 1000 odběratelů. Hej, tak to je super. No, já už to tady rozdýchávám. Hej, Libore, pamatuješ, jak jsme začínali? Jo, to bylo tehdy, když jsme našli tu starou kameru. Jo, si pamatuju. Ne, už zase! Jirko, pojď se podívat! Aneto, co jsi našla? Kameru! Co je, kdyby jsme šli něco natočit a sestříhat? Jo, to je dobrý nápad. Tak jde. Hej, pamatuješ, jak jsme stříhali na těch zalagovaných komplech, ještě v Pinnacle 12. Jo, to byl strašný bullshit. Hej, tak co jako, se na to vykašlu. No a aby si diváci nemysleli, že jsme pořád natáčeli na tu starou kameru na pásky, tak potom jsme vlastně dostali tu Full HD kameru. K tomu jsme vlastně taky stativ. A softboxy. Které nás teďka osvětlují. No a potom jsme dostali mikrofon, Rode, a pro tento rok jsme dostali nové studio. A dělali jsme reklamu třeba na tohle. Jau, co to bylo? Hej, vzpomínáš si na to, jak jsme začali točit ten velice úspěšný pořad vidu pro bystré hlavy? Jo, to bylo dobré. A pamatuju si na to, jak jsme dělali jeden pokus a kdo si tam úplně odletěl, jak to bouchlo. Jo, to bylo dobrý. Za to netahej! Pamatuješ si, jak jsme točili ty reportáže? Jo, a některé názvy byly docela dost složité, třeba jako Warhammer. Warhammer, Warhammeru, Warhammeru, No, ale teďka už to umím říct. No tak nic. No, pořád mi to nejde. No ne. A ne všechny filmy dopadly, tak jak si myslí diváci? Jo, třeba tenhle. Honzo, myslím, že to no. Asi nikdo nevšimne, takže prosím tě. Trošku tady. Úplateček pro Benga? Tak. No, doliční předmět máme zachován a můžeme jít. A točíme taky ankety a rozhovory se známými lidmi. Jako třeba s Tejkem a dalšími. Jaké jedno slovo tě nejvíc vystihuje? Rebel, vole! Protože to jsou dvě slova, vole. Rebel, vole. Máme 1000 odběratelů. A za to vám děkujem. Dík!